S prvními prosincovými dny roku 2022 zahájila správa sportovních a rekreačních zařízení Havířov novou bruslařskou sezónu na mobilním ledovém kluzišti u rugbyového hřiště v areálu Městské sportovní haly Slávie. Zvláště o vánočních prázdninách a především pak o víkendech tady bývá živo. Plocha o rozměrech 30x15 metrů je veřejnosti přístupná denně v hodinových blocích. Po každém z nich se provádí úklid ledové plochy, případně její údržba a vyhlazení ledu jezdící rolbou. Při nepříznivém počasí, jako je déšť, sněžení či teplota nad 10 stupňů Celsia, se nebruslí. Jinak je předpoklad bruslit do konce března. Využít mobilního kluziště je možno také v uzavřených skupinách. S objednáním se minimálně den předem. K dispozici jsou uzamykatelné skříňky na osobní věci a také bufet s nabídkou především nápojů. Dají se zapůjčit i dětské brusle. Platí se u pokladny ve vestibulu sportovní haly, a to hotově i platební kartou. Platný ceník je k nahlédnutí u ledové plochy a nebo přímo v pokladně. Návštěvníci jsou povinni řídit se provozním řádem a pokyny zaměstnanců správy sportovních a rekreačních zařízení Havířov.